bude mě inspirovat? Dokázat, že úsilí se vždycky vyplatí, když na sobě tvrdě pracuješ. Tam, kam chceš, se dostaneš jenom, když následuješ svoji vášeň a svůj potenciál využíváš naplno. Proto mě baví stavět se před stále náročnější výzvy, zkoušet nové věci a objevovat. Sleduju, jak narůstají řady skvělých nových tanečníků. Můj cíl je podpořit je, aby si splnili svý vlastní sny. Tanec je živý proces. Myslím, že pohyb definuje tanec i život. Poznávat nové talenty skrz pohyb je vzrušující. Tak se neboj podlehnout a být posedlý. Thank you.